Ahoj, děti. Strana nadepsaná A prázdný trojuhelník je zakončená čtvrtým cvičením. Co tady budeme dělat? To se dozvíme v zadání. Pojďme si zadání společně přečíst. Napiš písmeno A. Tak pozor, nebudeme psát krátké A. Budeme psát a s čárkou, které čteme dlouze. A. A jak se píše? To se dozvíme v animaci. Agátko, ukaž nám to. A tady máme A. Kde začneme? Jako u A. Od zhora dolů. Druhá nožička taky od zhora dolů. A zleva doprava čárka. A teďka od zhora dolů čárka nad A. Výborně. Takže tady to natrénujeme a potom budeme procvičovat. Takže začínáme vždycky psát to a na druhé pomocné lince. Druhá nožička taky. A na první pomocné lince zleva doprava. A pozor čárku. Čárku píšeme tak, jako kdyby pršelo. Od zhora dolů a nasměrujeme to tady na tu špičku. Tak a tady si dáme pozor. Výborně. A ještě jedno A na ukázku. A potom už se do toho pustím. Výborně. Tak, začneme trénovat. Tak a teď se pustím do práce já. Ne vy. Teďka vám to všechno ukážu a až video skončí, tak si to v klidu napíšete. Ano? Tak, začneme trénovat tady to A. Vemu si pastelku, jedna nožička, druhá nožička a zleva doprava čárka a ještě jinou pastelkou. Takhle, takhle, takhle a čárka ze zhora dolů. A ještě jednou si to vyzkouším, abych si to zapamatoval. A, a. vemu si tušku držím ji ve třech prstech, tak jak se má, správně si sednu, srovnám záda, nohy opřu o zem a jdu psát. Tak nejdříve od druhé pomocné linky, tady je první, tady je druhá, jedna nožička, druhá nožička na první pomocné lince zleva doprava a tady čárku od zhora dolů. Další Ačko. Jedna nožička, druhá nožička zleva doprava a čárku. Nechávám mezery. Každé písmeno má svůj domeček. Jedna nožička, druhá nožička v prostředku. A no tohle se mi moc nepovedlo, že jo? Nic nebudu gumovat, nic nebudu mazat. Tady si dám záležet víc. Hezký. Tak, tak a a. A ještě jedno. Tak a a. Tak, řádek bych měl napsaný. Vy ještě potom přidáte ten druhý. A když se vám bude dařit, tak se vám to třeba povede takhle. No ale to asi ne, protože tohle psal stroj a vy tam někde něco budete mít třeba vlnitýho jako já. Takže teďka video končí, vysivemte pastelky a tušku a přeju vám hodně štěstí při psaní A.